Tak před kamerou klubové televize máme obránce motoru Jana Štencla. Honzo, proti Třinci to opět vyšlo. Jaké to bylo utkání? Myslím si, že víceméně podobné jako všechny ty tři předchozí. Viděli jsme, že Třinec má obrovskou kvalitu a musíme hrát s pokorou na 100% a věřit v náš systém. S velkým štěstím dneska, ale si myslím, že i s velkou bojovností jsme si to zasloužili a ten zápas jsme zvládli, za což jsme strašně rádi, protože ty body potřebujeme a důležité vítězství, no, že konečně jsme to zvládli i přesto, že opět soupeř dotahoval, stejně jako minulý zápas, ale naštěstí teď jsme to udrželi a tři body zůstaly u nás. Proti Ocelářům jsme uspěli i na počtvrté v sezóně, tak čím to je, že se nám proti ním tak daří? Sám nevím, jako no, a letos to nějak vyšlo, že prostě proti ním nám to vysedlo prostě, no. Možná tím, že hrajou takový styl, který nám vyhovuje a musí se tlačit oni i do nás, i do nich, je to takové vyrovnané a celkově asi nám to vyhovuje víc, než třeba hrát proti týmu, co jsou kolem nás a povedlo se, vyhráli jsme, tak paráda. Třinec má jedny z nejlepších přesilovek, tak připravovali jste se na ně nějak speciálně? Tak připravím se na každého soupeře víceméně podobně. Dneska viděli jsme, že Třinec má opět playery, kteří umí rozhodovat utkání, kteří mají výbornou střelu, takže nějaké kombinace jsme si ukázali, které hrajou a víceméně jsme na to byli připraveni. Samozřejmě vzadu dneska chytal výborně hrášek, se kterou nevypadávaly žádné puky. Myslím si, že spoustu puků jsme blokovali, že byla velká bojovnost a otočilo se to v náš prospěch a ty přeslovky jsme zvládli. Po snížení na 3-2 si vytvořili veliký tlak. Jak bylo těžké se s tím vypořádat vůbec? Tak myslím si, nejhorší bylo asi to, že všem okamžitě blesklo minulý zápas, který jsme hráli doma z Plzní a všichni tak nějak nechtěli, aby se opakovalo to, co se stalo. Bylo to samozřejmě velmi těžké. Třinec, myslím, 4,5 minuty dokonce nás zatlačil. My jsme se možná trošku až moc zatáhli, což byla chyba. A Třinec toho využil. Naštěstí, myslím si, že jsme si vytáhli štěstí za posledních 30 kol, které jsme třeba pomyslně neměli. A dneska se k nám přiklonilo. Byla tam tyčka, byla tam skvělý zákrok, vrábilo se na brankové čáře v poslední vteřině. Takže myslím si, že i ta bojovnost a celkově ten týmový projev se trošku přiklonil potom na naši stranu a ten zápas jsme zvládli. Vy právě jste byl na ledě u té poslední situace, v té poslední vteřině. Jak jste to viděl? Protože tam se ještě strhla mele, ve které jste figuroval vy. No tak byla myslím minuta do konce, kdy si vytvořili boli u nás v pásmu a začali nás tam mačkat a chodila tam jedna střela za druhou, zleva, zprava, prostě ty střely se točily a v posledních okamžikách už jsme neviděli ani, kde nám hlava stojí a myslím si, nevím, pár vteřin dokonce tam prohodil před brankový štěpůk na hráče, který byl z hodou okolností můj, byla to velká chyba, naštěstí dneska stalo při nás, trefil tyčku a pak jsme to nějak domlátili v tom brankovišti, takže to za tu brankovou čáru nedošlo. A ta následná potyčka? Tak to bylo víceméně si myslím takové vyvrcholení toho zápasu, že Třinec věděl, že hraje do poslední vteřiny a my jsme prostě bránili v brankoviště golmana a nechtěli jsme dostat gol, takže myslím si nic zvláštního. Teď budete hrát v Brně proti Jaroslavu Modrému, který tu trénoval. Jak moc důležitý zápas to bude, protože víte, že Kometa si taky nevede dobře? Tak pro nás je zápas každý důležitý, víme, jak ta tabulka je našlapaná. Víme, že ty body potřebujeme sbírat, protože přeci jenom už těch zápasů nebude tolik dokonce a každý bod bude důležitý, takže nehledě na to, proti komu hrajeme, musíme bodovat jak doma, tak venku a přivážet body, ať tu tabulku ustoupáme, ať se uchytíme někde v tom předkole bezpečně, ať se nemusíme klepat do posledního kola, takže ten zápas samozřejmě bude velmi náročný, protože Kometa taky to nemá jednoduché teďka. A bude to těžké utkání, takže se na to musíme dobře připravit, dneska zregenerovat a připravit se na to. Tak jo, díky, ať se daří. Děkuji.